Strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Popište přímky tak, aby byl zápis správný. Takže tady je zápis a tady. A tady jsou na doplnění do těch políček, tak aby to odpovídalo tomu zápisu. Tak jdeme na to. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Tady vidím dvě rovnoběžné přímky, takže to může být takto, anebo může to být takto. Jak já to dám sem a podle těch dalších kritérií v tom zápise budeme to tam zasazovat. Bod A neleží na přímce A. Takže tady je bod A, a toto nesmí být přímka A, takže to klidně může být přímka B. Takže by to mohlo být tak, jak jsem to tam dal. Přímka C je různoběžná s přímkou B, takže ano, tady jsem v té jedničce. Tak, to je můj názor, že by to mělo být takhle. Uvidíme na řešení. Jedeme dál. Přímka K je kolmá s přímkou N. Přímka M je rovnoběžná s přímkou N a bod P leží na přímce N. No. Tak od čeho bychom mohli začít? Tady je jasná ta rovnoběžnost. Čili M, N, tyto dvě přímky budou rovnoběžné. Přímka K je kolmá k ním. Takže toto bude přímka K a teďka bod P leží, no tak tohle bych udělal špatně, tady, na přímce N. Takže to by mělo být takhle. No, a úloha C, bod, no, houby bod, přímka R je kolma s přímkou T. Bod C neleží na přímce S, bod D leží na přímce T. No. Pravý úhel vidím tady. Čili tyto dvě přímky jsou kolmé. Takže to má být R a přímka T. Zatím to dám sem. No, a teďka C neleží na S. No, to je jasné, když je to průsečík přímek R a T. Takže S je tady. No, a D leží na T, takže to je průsečík S s nějakou jinou a to musí být teda T, takže já to musím otočit, takhle. Tak, no, je to tak, to, tohle si ještě zkontroluju. Přímka R je kolma s přímkou T, ano, bod C není, neleží na přímce S a D leží na přímce T, hm, to by mohlo být, takže kontrola, Všechno svítí zeleně dobře. Čili co je důležité? Perfektně si přečíst ten zápis, potom nespěchat s tím zařazováním a pro jistotu na tom konci se ještě jednou k tomu zápisu vrátit a zkontrolovat si to, zda to odpovídá.